Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude parkour skill, ale už jsem to natáčel, ale já jsem zapal zvuk a v jednom videu jsem vám říkal, že slyšíte víc hru než mě, takže když jsem se na to koukal, už vím, proč tam bylo takhle málo lajků a proto si to jdu zahrát ještě jednou. Nemáme cheatovat, nemáme ničit bloky, nemáme stavět bloky, jenom torčky. No a tak. A nesmíme lítat, to tam je taky. Tak dáme to. Dáme asi 2 kola. Jenom když spadne, můžeme lítat, ale musíme lítat jenom na začátek. A když nám něco, tam bylo napsáno, když nám něco nepůjde skočit, když to bude daleko, tak to nemáme cheatovat, ale máme to v celetě, to není cheat, protože když to bude daleko ode mě, ten blok, tak to cheat není, takže tak, jo, tady už je to, jsem omylem někdy dal, jo. Tohle jsem nedával, ale jenom když mi to nepůjde, když to budu dělat třeba 30 pokusů, tak už na to můžu kašlat a cheatnout to. Mi napsal do komentářů, takže tak u jednoho videa. A díky, že mi takhle děláte mapy a posíláte mi je. Já jsem spadl na konci, kecáš. Nope. Jsem noob. Jo. Už 4. To už vím, to je easy. Ne. A máme padat do té vody. Dal nám i to ke všem levelům pravidla. No a když nespadnem, tak to nevadí. Na levelu 5. Se spadl. Takhle velký kus jsem dal nějak moc rychle. Jsem mám spadl. Speed. Proč? Jak to, že jsem spadl? To nedám. To nedám, když budu... Jo, dám. Ne. Podle mě to nejde skočit, nevím. Už jsem to minule skákal. Ale jo, já jsem to nadal i na první pokus. To nejde skočit. Tak já nevím, jak mi to minule šlo, ale každopádně, jsem myslel už, že spadnu a taky jsem mám spadl, vidíte? Já cheatovat nebudu. I kdyby mi to nešlo, cheatovat nebudu. Když jo, tak tohle video musí mít 1 dislike. A na mém kanále taky děkuji znova, že na tomhle kanále není ani 1 dislike. Ani 1. Takže fakt díky. Fakt díky. Fakt díky. To je dobrý. Ne, já jsem upustil na konci. Slitování nade mnou. Jestli mi to dovolíte, tak si stanu sem. Ano, to tam bylo fakt špatně nějak
postavený, vidíte? Skáče jenom na kraj. On to špatně stavil nějak. No, tak vidíte? Jsem skočil rovně a na mě to nějak odprejskne. Tak já jdu nakonec. Jestli to teď nedám, tak se naštvu. Tak vám povídám, že se naštvu. Ne, jak to? Já jsem udělal normálně. Tohle normálně jsem skočil. A takhle. To je problém, že když padáte, tak vy takhle. Nakonec. Takže tohle mě fakt štve, tohle teda. Bych pravdu řekl. Je to nějak dlouhý. I když to má jenom 5 levelů. Oh yeah. Ne. Slitování nade mnou. Tak pojď. Já si budu zpívat písničku very easy. Very easy. Very easy. Very easy. No, na třetí kostičku, když jsem zpíval very easy. Teď budu zpívat easy. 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 No, tak na 5. nebo kolikátá. A teď budu zpívat hard. To jsem spadl už na začátku. Ne, fakt to zkusím zpívat hard. Co mě tam blokuje? Víte, když zpívám písničku hard, ani jsem ji nezačal zpívat a už padá. Hard. Hard. No, jeden blok. Tak teď si budu zpívat normál. Normál. A co takhle? Tak to ani na první. Tak to nic teda. A tak co takhle? Ne, ale takhle bych to mohl dát. To mě napadlo dobře. Tak pojď. Very easy. Very easy. Tak já si to dám do normálu. A jako už mě to štve. Jak to, že to nemá v normálu? Jsem na to psychicky připraven. Chihuahua. Tak co si budeme zpívat? Jo, já vím. Mám 237 zhlédnutí na mém kanále. Tak počkat, já vím. To mi nevyšlo. Jsem ani nezačal zpívat. Jo, mám 26 subscribe. Mám 26 subscribe. Mám 26 subscribe. Takhle řekl se, že nebudu cheatovat, takže ani cheatovat nechci. A jdu se vyspat, aby jsem neskákal pod mě. Tak pojď.
jsem na to psychicky připraven, už jsem se i vyspal. Bum. Bum. Ne, když jsem se vyspal, sakra, proč mi to nefunguje. Oh. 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 Yes, máme to. Aha, tady je i level 6. Tak to mi moc nevyšlo. Já vím, jak na něj. Tady jsou obrazy, aby se nekoukal dozadu. A já vím, jak na to. Bum, bum, bum. Aha. Aha, to je konec. Jsem myslel, že mám mít ještě... Chápete? Když jsem takhle vyletěl. A pojď. A pojď. A pojď. A... Tak to jsem jim nandal teda. To jsem jim nandal. Jo, říkali jsme, že dáme 2 kola. 1 kolo za 11 minut. Tohle musíme dát za 2 minutky. Už vím, proč za 11. Protože u 5 jsme byli 2 hodiny. Tohle mi přiznejte, že jako... Že břík prostě nešel. Vidíte, jak jsem z něj spadl? Teď na tohle cheat dělat fakt můžu teda. Protože jsem z toho spadl. Teda. Znova. Pojď. Tak asi druhý kolo nedáme, protože můžu natáčet jenom 15 minut. Takže tohle by bylo pro dnešní video všechno. Jestli chcete takový podobný video, jako bylo teď, nezapomeňte. Dejte palec nahoru, takhle, vám ukazuje ta ne ta torčka, ta ruka. Palec nahoru, dejte palec nahoru. Jestli se vám video líbilo, dejte subscribe. Pokud se vám video nelíbilo, tak se na něj nekoukejte. A takže čus. Počkat. Sakura. Takže čus. Takhle. Takže čus. Oh yeah.